jo, jako najít si takovou tu zlatou střední cestu, prostě fakt si to říct a umět si to říct, jo, ale to je o tom, aby to ten druhý den pochopil třeba tak, jo. Jsi řekl, že je to takový ten konečný verdikt, přestat k ničeho nebo tohleto, a já k tomu všemu tohleto diagnozu už mám asi 3 nebo 4 nebo 5 let, vždycky, když jsem k soudu, tak mě tam naskl prostě soudní znalec. Já bych prostě, protože jsem teďka hlavně běhal sám a tohleto, jsem si, doufám, že to nikdo nerozjede, odnášel v injekci úplně tak hustý roztok, že když jsem si dal prvních 20 čáreček, tak jsem ho neměl asi na hodinu a půl, přestal jsem ovládat to, úplně jsem jim takhle vyprovál a to. A pak, když jsem to teda zvládl, tak jsem si v té svý samotě prostě já nevím, sebelítosti, protože domů jsem nemohl, byla zima a teď nikdo nereagoval, jo, z mých známých prostě to, jsem usoudil, že je čas udělat teda něco rezolutnějšího a ještě mi tam zbylo z těch 40 celých toho rozsolu vlastně perníku, tak jsem si to nadspal takhle, jsem si zapálil to a šel jsem takhle do obce a teď jsem nevěděl, jestli umřu nebo ne, protože jsem se měl rozprs úplně na atomy normálně to a od té doby prostě, a co jsem ještě zahulil na to skvělo, prostě se já nevím, prostě ten můj vztah ke mně přes v tu chvíli skončil. Buď jsem si chtěl zabít, nebo... Takže jste sám jistotu, takhle jste se sám dokázal uvolnit. Jo, vy jste ve chvíli, kdy prostě jakoby, na vás nebyl působený ten stres, začal jste se, myslím, třeba i mezi sebou, nedokázali navázat vztah, který prostě určitýho prostě toho souznění, když to řeknu, jo, porozumění, tak prostě jste dokázal najednou se uvolnit. Nemusel jste nechávat ten stres ovládat, jakoby tu osobnost. A samozřejmě jste byl schopný toho náhledu. Jo? A to je to, co bylo potom důležité. To je to, proč nechcete na sedmičku. Protože víte, že ta je ta osobnost, kterou ne, i já prostě nebo nějaký prášní nezměním. A bude to vždycky ve vás. A vy ve chvíli, kdy budete pod stresem, pod tlakem, tak v tu chvíli přijde tam ta osobnost. Rezidum je prostě něco, co už tam jakoby, zůstane. Co už prostě nezměníte, jo? Jako, nebo uložili na vždy. Tak ono mi to všechno začalo, prostě já jsem se začal mít úplně v jiného tvora, v jinou osobnost a tohleto, ale asi po 8 nebo 10 hodinách jsem se vrátil, protože to mám přijít varovat a nebo se jí držet, nebo tohleto. To je pro mě hrozně těžké. Varovat jako formulovat nebo jak? No, varovat, no já nevím, tak si skladujete, že byste třeba chtěla někam dojít, nebo píšete... To jsou cíle. Jsou cíle, rodiče, a vy prostě se zeptala, jo, mě to úplně jasný. Vy totiž teď pomážete, to je o tom ty myšlenky, ale ty myšlenky na co? Jo, tady je o tom, že jako tady to se stáčí, že bohužel zpomínat ničí den je právě psychopat. Jo? A to je právě proto, že vlastně můžete mít, máte léky, které jsou třeba na poruchu osobnosti, jo? Ale to vás jenom jakoby, co se zmírní, co se týče třeba nějaký agresivity, jo? Že nejste tak jako vznětliví. Ale furt je to ve vás, jo? Je to prostě nevylečitelné, můžete to psychoterapii nějak korelovat, to znamená nějak ovlivnit, ale bohužel většinou můžete získat třeba jakoby, hodně dobrý je na to získat náhled. Jo? Ve chvíli si to uvědomí. A že jste, jakoby, dost často se vlastně říká, že ten alkohol prohlubuje emoce. Jo? Takže je jasný, že prostě, když si člověk myslí, že na to třeba právě proto by bylo dobré získat si i tenhle náhled. Dost často lidi třeba prostě pijou alkohol, oni vždycky říkají, chci zapomenout. Ve chvíli, kdy chce být lepší náhledu, tak je to prostě není daný tím alkoholem, ale tou společností, kde je. Jo. To znamená, že jasně, že ve chvíli, kdy on začne pít ten alkohol a je třeba sám, tak prostě se jenom jako prohloubí ty depty, jo, protože ho to prostě umocní právě na tohle z toho a uzavře se do sebe.